Klárinko, honem pověz paničce. Honem mi to řekni. No pověz mi to. Pojď sem ty, rarachu, kde to slítáš? Pojď sem. Kláro, necháš to ramínko a pověz mi to honem. Klári, honem mi to pověz. Klárko, pojď sem ty, divochu. No, je blázen. No ne, Klarí. Klárko, pojď sem ty, divochu. Hele, Klárinko, honem mi to řekni. Honem povídej. Klárí. Pojď. Kláro. Takhle vám běhá. No, kam pak jdete, paní? No a pověz mi to. Klárino, kde jsi? No nejde. Klárko, pojď sem. Hele, Kláro. A přines si slona, honem. Tak, a vem si sem sloníčka, honem. Ty máš slona. Honem ho přines, no, a vem ho sem, pojď. Tak, a vem slona, honem. Honem vem slona, honem. No honem. Ukaž, jak jsi šikovná, přines slona. Honem přines slona.